Zdravím vás u dnešního rozhovoru, milí posluchači, a dnes si budeme povídat s Lenkou Jelínkovou, masérkou, tvůrkyní motivačních videí a velmi inspirativní ženou. Ahoj, Lení. Ahoj, Barunko, děkuji za pozvání. Jsem ráda, že jsem se tady za tebou dostala, že jsme se spolu spojili konečně a těším se na to setkání. Tak to moc ráda slyším a já tady mám pro tebe pár otázek a můžeš mi říct, jak se máš a jak vnímáš poslední dny, co nese jejich energie pro tebe? No, tak já osobně se mám jakoby v podstatě tak jako v klidu a dobře, ale cítím, že ta doba není úplně klidná a že spíš je taková chaotická, ale pokud já se vždycky ukotvím v tom přítomném okamžiku, tak zase zůstanu v tom klidu. Ale musím se koncentrovat na ten okamžik, abych ten klid si udržela. Pokud mě lítají myšlenky někde jinde, tak se zase navrátím do takového toho chaosu a takového toho chaosního dění, jak bych řekla. Jo, takže jinak ta doba, říkám, je to o soustředění se na přítomnost, na přítomný okamžik a užívání si ho se vším, co nám teďka nese. A můžeš nám dát nějaký tipy, jak se ukotvit v tom přítomném okamžiku, jak to třeba děláš ty, co pomáhá tobě? No tak mně pomáhá samozřejmě, musím říct, že na 100% příroda. Pobyt v přírodě. Tam je kotva, která, já říkám, že příroda prostě léčí. Protože i my jsme z ní vzešli a my jsme její součástí a my se tak vzájemně krásně doplňujeme. Takže jednoznačně pobyt v přírodě, v lese, projít se, jo, s pejskem nebo i tak sami, nebo jakékoliv i aktivity můžou být, jo, i si ráda zaběhám, nebo nějaké takové tyto aktivity, takže to mě naplňuje, uklidňuje, ukotvuje. A zeptám se tě, co zajímavého si prožila v posledních týdnech, co bys s náma mohla tady dnes sdílet? No, mně se zdá, že ten život je tak pestrý a zajímavý, i jenom tak, že když člověk sedí na venku na terase a odpočívá, tak jako by se ponoří do toho svého světa a ta pestrost je prostě, jo, i tak uvnitř, i navenek. A já jsem přednedávnem navštívila teda hlavní město, Prahu, a tam jsem se zúčastnila takového poznávacího semináře bytostí z jiných dimenzí, bych řekla, v lidských tělech. A to bylo pro mě taky velmi inspirativní, i když to bylo hodně informací, ale velmi zajímavý pohled na naše duše, které vlastně jsou tak mnohorozměrné, že obsahují naprosto celý vesmír. To mě teda taky hodně dalo. A ještě teď z toho teprve všechno mě dosedá. Takže je to cesta. To mi přijde taková hodně důležitá informace, protože
hodně z nás na sebe pohlíží z té malosti a neuvědomujeme si často to, že máme v sobě ten celý vesmír, takže věřím, že to bylo velmi posilňující pro tebe. Všechny ty informace, co jsi tam získala. No, to určitě posilňující i jako ještě nevím přesně, jak to uchopit všechno, ale ono to, jak říkám, ono to dosedá a jako člověk byl tak vynešen nahoru a viděl se tak i sám sebe z nadhledu, což jako si myslím, že i pro tuto dobu je to velmi důležité vidět se a svůj život trochu z nadhledu. Nebýt tam někde zapadlej dole. V tom 3Dčku, no, že jo? Ano, každodenní život, ta práce na kupě a tady tohle a člověk nic jiného nevidí. Ano. Takže to je velmi osobozující pohled. Ano. Že jsme daleko víc. Ano, jsme daleko širší duše, než si můžeme uvědomit. A i ty možnosti naše. Ano. Určitě. Ano, že to s tím můžeme daleko víc, než si myslíme. Ruku v ruce to jde tady s tím uvědoměním si sebe jako fakt mnoha multidimenzionální bytosti, jako, protože to jsou kousky, které vlastně nás tvoří v různých světech, v různých, bych řekla, odvětvích. A ono se to tak prolíná a různě to zapadá. Je to jako mozaika nebo skládačka, která je naprosto dokonalá. A věřím, že i v té dnešní době my právě budeme mít přístup tady k těm různým částem té naší duše a tím, jak se očišťujeme, tak nám bude zpřístupňováno víc a víc a že se budeme moct setkat s těmi svými dary a i třeba právě s nějakou to naší rodinou té naší duše, že budou probíhat i nádherné setkání. No ano, určitě tomu tak věřím, že se ta spolupráce rozvine a rozvíjí se pořád jako správným směrem, že jdeme a jsme si blíž jako lidé. A Leni, já o tobě vím, že se zaobíráš osobním rozvojem a masážemi. A co tě k tomu vůbec přivedlo tady k té cestě? Jak dlouho to vlastně je v tom tvém životě? No, tak to je samozřejmě dlouhá cesta. Někdy třeba kolem roku 2010, tak jsem umývala zem, doma. A najednou tak s tou hadrou v ruce, že? To jsem pak nečekala, že takhle začala, že jsem umývala zem. Takhle začala ty osobní rozvoj. Takže jsem si prostě řekla, a toto je všechno, co tady máme žít. Jo, chodit do práce, já vím, vychovávat děti v pořádku, rodina, jet na dovolenou. A toto je opravdu všechno. To přece není možný. Tady musí být něco víc. Něco, kam nás to má posunout, nebo něco. No a už to šlo. Začala jsem kupovat knížky osobního rozvoje, pak tam byl rok 2012, to úplně se hodně tak jako mlelo v té společnosti takový ty. Takže já jsem přečetla tuny knih a začala jsem se do toho ponářet a prostě až jsem pochopila, že něco s tím svým životem, ale co mám dělat, tak najednou rok 2014 a já jsem si šla udělat masérský kurz. A řekla jsem si, jo, to je ono, to chci dělat. Krásný. A můžeš nám říct, jaké typy masáží děláš? No, já mám takovou spíš paletku takových jemných masáží, nemám žádný takový ty sportovní nebo nějaký ty hrubší, protože se cítím taková jemná. Takže já dělám nějaké prostě harmonizační na záda šíje, andělské pohlazení tam mám v nabídce, to zase na naše ruce, potom metamorfní techniku, což je
taková krásná technika, to není úplně masáž, a ta vlastně odkrývá náš potenciál. Kvůli ní jsem vlastně šla dělat tady ty masáže, ten masérský kurz i. No a pak tam mám doplňkové takové třeba TD svíce a medovou detoxikační a harmonii. Díky. A jak nám může být přínosná právě ta metamorfní technika? Ono to má takový specifický slova, specifický název. No, metamorfóza vlastně je přeměna, že? Takže ono nás to konkrétními body na těle, třeba na nohou, na rukou a na hlavě, se vlastně odkrývá naše vzorce, které jsou v nás ukryty z období prenatálního. Takže to, co prožívala naše maminka v období těhotenství, všechny ty pocity, to malinké miminko samozřejmě na sebe natahuje. Jo? A ať jsou, jaké jsou, prostě to tak je. A oni nás pak mohou ovlivňovat samozřejmě i později. Takže tato metoda je právě úžasná tím, že je tak jemná. Vy nemusíte nikomu nic vysvětlovat a ona přesto působí. A působí na buněčné úrovni. Takže člověk dochází k určitým momentům, kdy řekne, aha, takhle je to, aha. A je to velice jemná metoda a opravdu funguje. Já můžu potvrdit za sebe, že je to hodně hluboká záležitost a že když já jsem byla na metamorfní technice u tebe, tak se mi potom zdály očistné sny a sama jsem byla překvapená, co se mi tam objevovalo z rodových linií, co za informace. Takže můžu jenom doporučit vřele. A pracuješ tedy i s tělovými svícemi a na co ty jsou dobré? Můžeš přiblížit posluchačům? No, tělové svíce, já pracuji s tělovými a s ušními svícemi firmy TD, vyrábí se v Maďarsku. A jsou to svíce, které určitě naši posluchači znají, se přikládají prostě na určité části těla a tím hořením, tím teplem, co jde z té svíce, a takovým tím klidným, jako takovým prostě chvilkou, uklidněním sebe, dochází vlastně v těle k takovému očistnému taky programu nebo prostě k očistnému postupu, kdy ta svíce vytahuje z těla i staré záněty nebo jakékoliv záněty a funguje to velice dobře, protože tělo je klidné, takže může přijímat tu očistu. A vlastně na tomto je to založeno, to už naši pradávní předkové věděli, že je třeba odstraňovat nějaké pnutí a my toho pnutí teď máme opravdu asi všichni dost. A tak se zeptám, můžou si posluchači doma sami vypálit tu svíci, je to bezpečné? Ano, samozřejmě. Já třeba jsou toho příkladem, že já jsem pálila jak stará čarodějka. Veškeré svoje potíže, co jsem měla na fyzické úrovni, no i mnohdy i na psychické, takže já jsem se dá krásně, když máte třeba, já nevím, třeba potíže s močovým měchýřem nebo vaječníky, když jste na chládle, nebo prostě takové ty běžné nemoci, nebo i taková jenom nepohoda, že jsem třeba vstala a říkám, co mě je, mě nějak není úplně dobře. Dám si svíčku.
Takže zapálím si svíčku, jsou na to určité body, samozřejmě se nesmí dávat na otevřené sliznice, na srdce, jo, na určité prostě body ne, ale takovej univerzální bod, který i mě zabíral i na tu psychiku, je vlastně pupík, že? Tak díky za důležitou informaci. A já vím, že jsi tvůrkyně motivačních nahrávek, máš i svůj kanál na YouTube pod svým jménem Lenka Jelínková, takže posluchači si ho můžou najít, já můžu pozdílet potom později odkaz. A ty tvoje nahrávky jsou velmi takový, jakože hladí a zvedají vibrace, já mám moc ráda. Mohla bys nám přiblížit, jakým způsobem vznikají tyto nahrávky? No, to byl teď, to je přednedávnem, jo, na konci roku. Vlastně jsem měla takový těžší období životní a tak nějak jsem se potřebovala z toho vypsat, jo. Takže jsem sedla a najednou jsem prostě něco napsala. A zároveň jsem to začala teda uveřejňovat na Seznam médium. A dělalo mi to velmi dobře, jo, bylo v pořádku. No a začátkem roku nějak na to přišlo a já jsem si ty své poznámky nebo ty své články, i takové kratší články jsou to, jsem vlastně začala namlouvat, takže jsem jim dala podobu hlasu. A potom ještě jsem oslovila jednoho spolupracovníka, kolegu, který těm mým slovům dodal vlastně obrázky, takže vznikly videa. No a pak už jenom založit YouTube a prostě mě to velmi baví a naplňuje. Myslím, že je to skvělá inspirace pro lidi, že sami můžou ty nahrávky poslouchat nebo i sami můžou začít něco tvořit. Ano. A řeknu vám tak, že je to i pro mě, že si třeba někdy pustím i to své video a ráda poslouchám ten svůj hlas, jako taky mě uklidňuje. Je to asi taky nějaká forma nějakého sebeléčení. A je to velice pro mě příjemné. A já vím, že jsi nedávno navštívila Srí Lanku a můžeš nám přiblížit, jaká poznání ti tato země přinesla? Jaký vhledy nebo poselství? No, já jsem byla na Srí Lance na takovém ozdravném pobytu, že vlastně se celá taky trošku srovnám a dám se tak do latě, jsem si řekla. Takže Srí Lanka je krásná země. Je krásná, divoká, je hodně ženská, má v sobě ženskou energii a velmi mě konejšila. Zůstávala jsem tam tak jako i kolikrát tak sama, v takovém klidu a v takovém tom uvědomování si sama sebe. A milí lidé, usměvaví, prostě celkově velmi dobrá energie. A mohu vám říct, že my tady jsme opravdu na vysoké úrovni oproti Srí Lance. Ale my si toho asi dostatečně nejsme vědomi nebo si toho nevážíme a za něčím se pořád ženeme, tak mně přijde. My nemáme tam toho úsměvu tolik, co oni, i když oni v podstatě nic nemají, ale jsou šťastní. Takže tam je velká inspirace pro západní nebo pro náš svět. Buďme šťastní a spokojení. Tady a teď.
Myslím, že tady zazněla velmi důležitá informace, protože my si to neuvědomujeme a honíme se za těma věcma venku a zapomínáme být šťastní. A oni tam tolik nemají těch věcí navenek, nehoní se a už to štěstí mají tady a teď. Takže tam jde vidět, o čem to štěstí opravdu je, že to není o tom hmotným. Samozřejmě potřebujeme určitý věci, že aby jsme přežili jídlo a tak dál. Ale máme tady spoustu věcí, které opravdu nepotřebujeme pro ten život a uvědomujeme si to. Ano. Tak to je pravda. Tak je. Takže určitě tam mají jiný nastavení toho myšlení, nebo ta kultura je jiná než ta naše tady. Kultura je samozřejmě odlišná. A možná není tak spotřební, že my tady máme opravdu hodně spotřební kulturu, když se podíváme na telefony, že je běžný tady mít nový telefon každý 2 roky. Hodně spotřebováváme a možná u toho zapomínáme být šťastní. Být šťastní a spokojení s tím, protože my jsme opravdu velmi, velmi bohatí. Jen si to přiznat a uvědomit. A ono se to může takto přelupnout a vlastně uvidíme, co všechno tady máme a jakou krásnou zem máme. A jak je i vstřícná k nám. Nejen přírodou, ale i tím, že aby jsme třeba nenadávali na to. My máme tu zdravotní péči, všechno je v pořádku. Samozřejmě, že jsou tady chybky, že pořád se nějak jako hledáme, jo, pořád se o něco bojuje, ale je tu mír a míru milovní lidé. To je velmi důležité. Děkuju za krásná slova. A ještě mám pro tebe jednu otázku ke konci našeho rozhovoru. Je tu něco, co bys ráda vzkázala posluchačům pro dnešní dny, pro začátek léta, letních prázdnin? No tak já myslím, že teď ta doba je otevřená tomu, abychom otevřeli svá srdce. Protože pokud budeme jenom v hlavě, tak nás ta nová zem, co už tady je, nemůže přijmout. Protože ta nová zem se tvoří srdcem. Moc ti děkuji, Leničko, za velmi laskavý, krásný a hluboký rozhovor. A přeju ti krásné léto, ať jsi spokojená a šťastná tady a teď s tím, co už máš, s tím, co je přesně, jak jsi říkala během rozhovoru. Děkuji moc, Barunko, za pozvání a posluchačům přeji krásné dny letní i zimní. Tak si mějte krásně. Ahoj. Ahoj.